Já mi to pustit mi, já to skočím. Počkej. Já už to mám, jsem nejlepší. Okay, pojď. 4 dny bez accidentů. To se dneska změní. Acid, thick haze, ein industrial artefakt. Hej, my jedeme do Ostravy, Melichare. Zbytek vysvětlíme potom. Start game právě teď, přistáváme a... What the f***? To je za hudbu. Takže, jestli budu mít dneska menší dob dono než ti dva, tak nebudu týden streamovat. A to nejpadá moc děsivě, tady je všude světlo. No, už pojď, pojďeme. Počkej, ta baterka má limitovanou energii. Když jsem to říkal venku. Má? Co je? Hej, kde jste, kucí? Haló? Tady už je plno lidí do prdele. Ty vole, on už jede za náma. Ale... To nepřeskočíš, ty vole, ty jsi magor. Ne! Ty vole, ale... Ty můj otevřít dveře! Jak to, že si umí otevřít dveře, teď tě to slíz? Kurva! What? Pojď, dělej! Já nemůžu sprintovat! Já jdu vzít loot a jdu to prodat, jdu domů. Merda má to. Co to je za hru, kurva? Tady. Ty vole, co to je? Co to je za zvuk? Tak ty jsi magor! Jak odletíme? Jak odletíme? Kamo, on je mrtvej, jeho to zabilo, doslova Melichar GG, já jsem jediný survivor, já jsem doslova Ellen Ripley. Já jsem Ellen Ripleyová. Deceased. Zápisek nejlínější zaměstnanec. Co to bylo? Aha, slyš ty. Tam je další klíč. Co ti jebe, to jaký celý motor prostě čornul. Okej, mám laváče. Kam šli ty kokoti? Už jsou venku? Haló? Jste kreténi. Prank! Tak tohle to nebyl moc vál, chlapci, ale jako... Já mi to pustit mi, já to skočím. Počkej. Já už to mám, jsem nejlepší, kurva! Počkej. Nám na cestu, počkat. Žije? Počkej, co to bylo? Co jsem udělal? Kvůli to mi máme všichni rakovinu teď, dělej, pojď ven. Co jsem to vzal do prdele? Jo, jde to prodat. Jde to prodat, no tak ty vole, cinkačka, vracíme se. Boj to, když tady zacinkáš, je to asi 10krát nebo 15krát tam pečíme. Zacinkej si na to. Já nechápu, že ti na to skočil. To je to, že mě na tomhle streamu zabíjí Hajzet a má čtyřikrát větší top dono jak já, potom se hodinu díval na Sugar Daddy, jak vykládá nákup do lední loky. Mě vlastně jako úplně skurvilo celý den. Jo, teď tě slyším perfektně, přepínám. Držu. Tady jsou dvě obří dýně a vypadá to jako poprsí, přepínám. Já nevím, mně nepřijde, že by se vybíjeli, přepínám. Teď má, jdu za váma, přepínám. Jo, zanosem. Nezavírej to ty gad... Vy se opravdu takhle marníte. Dobrý. Ty... ...svého vojáka. Rip in pieces. Je tam tureta, nechoď tam, je tam tureta. Co ti jebe, hajzi ty pí... Ty seš kokot! Pozoj, Vojto, nenech se zase na něco vybejtit XD. To je debil! To je debil! Tohle jsou lidi, co už to hráli, jo? Já se vrátím a dám mrtvolu tu. To ne! To ne! Kde byl? Dvoje láváče, hnedka! Ne, já to... Tureta, ty pi... Operace kryjte se za IZ-em! My jsme nešli přes Steam League, kurva! Nic nevidím, do prdele! Vole, odcházíš do pustiny, kde dost možná umřeš. Tamhle, bo tam tu... Ne, počkej! Čili! Ne, počkej! Oni ho mějí nahoru! Pejček. 4-3-1, cinkačka, vole. Děkuju za 666 korun, přepínám.
jen na nasrání Melíška. Quicksow hodil 1000 korun, přesí přepínám, je to, posílám to jenom, aby byl Melichar nasranej, přepínám. Hele, vidím tady hodně, vidím tady, jakoby, co to kurva bylo? Beru lopatu. Je tady! Zabij, zbij tu svině, dej jí, vole, naloží, kurva, gadžovce, dělej, vole! Dobrý. Melichare, víš, že si většinu hitů dal do mě, kurva. Dva tam byli, je tam ještě jeden s tím udržkou. Pošlu tam, to je ono. On jde po mně, kurva! On jde po mně! Ty facegrab, bej Melichara, bij Melichara! Dobře. Dobrý, mamo. Hele, jenom nesmíme tady být moc dlouho, jo? V noci, když vylezem ven, tak nás zabijou stromy. Ale to je skvělý. Musíme se vrátit. Vemte věci. O půlnoci odletilo, GG. Vole, ten čas tak rychle utíká. Protože čas běží rychle, když ten člověk dobře baví. Hahaha, si na to naběh, vole. Jaj, tady je na zemi ta sračka. Aj, hydroger. Ale tam musíme projít, ne? Jo, jasně, že jo, vole, samozřejmě, že blokuje tu cestu. Aha, GG. Ne, autopilot is leaving. Ne, nemá co paní. Byla rychlovka teda. Oh no! Fake jazí můj immersion. A? Však proč teď to další? On zavolal druhý shop, ten debil! Ten kokot zavolal druhý shop! Melichare. No? Už hrajeme jenom ve dvou. Můžeš přestat mluvit tím hlasem do... Jaký? Bylo sebe moc daleko. Melichare, přestaň mě s tím úplně! To je schizo, jak ty mě dělej, pojď za mnou. On ho fakt zabil, ten kurýr? Jo, fakt, ono to prostě spadlo a zabilo to. Idiot. Kdo to zavolal toho kurýra, ty čuráku? Já jsem zabil Vojtu objednávku, jedný volký tolky. To je totální mega kokot. Melichare, ty jsi totální ultra retard, tam jsou nevylutovaný itemy, u obchodníka a ty zavoláš instantně prostě, dalšího pojď to, na místě, kde si připravu volný takovou analogii, jo? Jaký řeknu analogii? Představ si, že ti objednávám Uber a ten Uber řidič tě přejede, protože si kokot a stojíš na silnici. Ne, to není dobrá analogie. Dobrá analogie je, kdybych já zavolal Uber, ten přijel, měl volný místo. Ty se rozhodl nenasednout, protože ti to nedovolí tvoje mužský ego a zavoláš si separátní jenom pro sebe, který mě přejede a způsobí bouračku. A co to je za analogii? No to je to, co zprávě udělal, ty debile! Ty pik! No, tady hlavně nesmíte být ničím. Maka! Ty vole, Gnil, si, ne, ty jsi stál pod stromem, to je problém, měl si jít na mé na open. Jo, letíme jak vetřelčí královna. Fired. Jo, tady za rohem. Beru oba. Počkej, to mi začíná připomínat ten Fall Guys klip, jak jsme tam každý. Haló? Vojto? Tak to by je jebe na kebulu. Já to slyším. Už slyší ty hlasy. Ty vole, už slyší hlasy v hlavě, co si myslí, ty budeš tam někde sem. Je to sem? Taká schizo epizoda. Nikdy nejdu za IZ-tem, vyloženě jsem šel jednou za ním a spadnu do díry a umřu a on mě hledá půl hodiny. Mám tady 11 korun od Lil Monster, zítra nestreamuješ, vole, ani to nezapínej, on instaluje OBS, Vojto. Potom co ho dneska vypneš. Vojto, víš, jak jsem ti předtím říkal, že ti dýchám na záda? Tak už tě normálně držím za jedno rameno, protože mám 1066 korun. O kurva. Melichare, ty jsi tak moc bez streamu. Ty už to nikdy nezapneš, ty jak šolit vyloženě, ty se vrát zpátky na YouTube. Nainstaluj si TikTok. Já to důvodu. Dobrý, můžeme odletět. Jo. Sorry, my tě neslyšíme ze stratosféry. Flygun missing. Hail to the king, man. Do b***cha! Ty vodejte! Co se děje, kurva? Tak to je úlec. Já myslím, že tu Dunu dvojku odložili až na březen! Vyloženě je to pro jump než jak nic. A
Ale vole, Heisen říkal, ať to defuse tu minu, já jsem vždycky mi defuse-nul. Počkej, kdyby to zabilo, tak je ta mina. Jo, kurva! A proč ti to, a proč bys to dělal? Heisen, dívej se, tohle je můj taneček, když už je volt za rohem. Dobrý, jdi. Potřebujeme aspoň 2 kila, jo? Takže hele, jakoby, jo, já vím, že to pravděpodobně říkám nadarmo, ale zkuste se snažit, čuráci. Já mám zaseklej chat, já reálně mám zaseklej chat. Ne, mě se nelouduje chat! Ne! Já nemám tu instantní validaci. A jestli to by AKA Honzovi se podařilo objednat si jídlo přes volt tak rychle, že kurýr dorazil dříve, než si uvědomil, že má hlad. To je kokot. Jak ještě prostě ty vole, já odcházím od nich, tak prostě tu finální větu, jak toto volume jde postupně dolů s tou vzdáleností, je přesně tak, aby to dokončil ty vole ten vtip. Tady jsem spadnul, že jo? Hej, jsi to lucky. Tady kurva místnost, kde není? Na skle. Na skle. Vpravo je další tureta mimochodem. Co to je? To je něco černýho? Hej, to bylo ale něco obřího, černýho, dvoumetrovýho, ty vole. Počkej, jenom zůstalo pivo a jdu dovnitř. Hele, já myslím, že je to monstrum. Pro mě bylo něco jako vít, já ho musím mít, moment. Dobrý, já jdu. Jsem nejlepší! Další! Jo, aha! Počkej! Dobrý, všechno je v pohodě, můžeme dovnitř. Pust ho, pust Heiseta! Jako a máme problém. Počkej, a kde je ten problém? Já se bojím, že nejde vypnout chat. Hej, to není kolik tady to je do p***y v téhle mapě? Já to mrdám. Do toho lopatou? Máš tu mrtvolu? On to koupil? GG Alka, ne? Proč je ta lepka nahoře? Já to ne... Ono je tady všude. Hej, já nemůžu vyplavat nahoru. Jenom staminu, já nevyplavu nahoru. Já nevyplavu nahoru! Do p***y! Slyšel jsem Karvina. Regulérně se cítím jako Oppenheimer před komisí, tady mě prostě všechno mrdá v této hře. Items missed, kurva, kurý odešel. Aby se vrátila, aby to vydolil. Vůní toho Big Macu a pak odjede. Ty kurva, jumpscare doslova. Ok, tohle byl taky jumpscare. Už 5 sekund nemluvil. Ty vole, mě rozesmál Lukáš, on napsal, Honza si objednal pizzu z Voltu, i když byl v pizzerii, tak jsem to nevydržel. Přestaň, kurva! Aha, ale něco tam je. No? Dimagore! Co, jak je? Jak to přehlasl za ním? Myslíš, jako ty zákusky ve výloze? On to krade! Kurva. Vidíš, on to... On ti ukradl věc? On to krade, ten gáčo! Hele jo, hele jo, hele. Do pí... Kde je ten Melichar? No, skrz tu minu. Ha! Já jsem král bílých lidí. Okay, tak zpátky na Heiseta radši. Nájem si klíč. Ho! Nebo nechci klíč! Nechci klíč! Nech mě! Vem si klíč! Prosím. Teď, kurva. Kde je Melichar? Čet, ale není to hezké, že jsme se tady takhle sešli ve třech. Není to hezké. Melichare, přestaň zvát, rušíš mi psa, kurva. Ale my jedeme roleplay, že jsem svůj přítel, který je závislý na piku a League of Legends. No, pokračuj. Tady mám vol... Byl řízek! Dobrý, Melichare, utrž... Jsem si to zmrdá na jiru a mi prodal řízek. Nemám náladu na to. Jdeme, odcházíme. Blázne, tady je druhej blá, o můj, tady je iShroub, ty, o, ty p***,
tam je třetí, no já si asi udělám. Ty vole, já si připadám jak Adam Sandler, když hrál toho žída na diamanty. No. Dáš si občas prostě třeba k snídaní volský oko? Vojto! Stop sign. Jsme dva na paják. Nevím, co tam bylo, ale dělá to fakt hlasitý zvuk. Ne. Co je paják? Oni umřeli oba. To jsou kreténi, to je něco neuvěřitelného. As you have not met the proper quota, your performance has been deemed the worst quoted. Welcome to our disciplinary process. No, já jsem přiskyl, že lídr mého cechu je Jeffrey Epstein doslova. Ty vole, no on pokaždý přijde zpátky na loď s nejlepší informací. Podle mě má teďka nějaký beef s hlasem v hlavě, který... To je Mino! Idioti! Ano. Aha, nějaká nová kreatura. Ne, ne, prosím, prosím, ne! Zavři, dělej, nechám. Já koupím Zepgun za 4 kila, ho chci vyzkoušet. Nevím, Vojto, já to tam nedávám ručně, já si dávám paušální, víš? No to Petr tak, taky. Počkej, to jste nekoupili ten na... Počkej, kurva, byl to se... Vy jste... Jebu... Idioti! Nechane, to si děláš... 4 kila vajzlu, kurva! No to je extrém, ale... Hoši, tady na této mapě jsme se nikdy nedostali ještě ani dovnitř, jo, mimochodem. A Vojto, mám pro tebe úkol. Ty pi... Já rozumím, co je mým posláním. Proč to nenecháte až na závěr? Držu mu, utíkej! A tam je druhý ještě zatím, ne? Je tam ještě jeden, jo. No to mě poser, tak to jsou 3 kila, ty vole. To je skoro zpátky ten vymrdaný laser gun. Tak drej. Aaaa, jdu po mě! Ne! Ne! Ne, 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 ne! Haló? HZ Collected a má cenu 5 kreditů. Víc bych za něj nikdy nedal. Flagan Jill? Ty jsi hodně štěstí, přepínám. Co to kurva je? Objednal jsem Zepgun pro flashlighty. Ty vole, ale dobrý, hlavně neodlítejte, ale... Kurva, proč jste prodali celou tu skříň, když to nepotřebujeme na kvótu? Melkare, ty čurášku! Haló? Haló? Hoši, já už... Hoši, vy jste fakt odletěli! Vy jste fakt odletěli! Kdo to zás dal? To neznělo jako mina. Hajzet, mám pro tebe misi. Jde pro něj. Vidíš ho? Já tam skočím, odlákám to a ten blesk netrefí ani jedno z nás. Let's do it. Počkej, debile. Ne! On nás zavřel, ten Melichary, odevří! Pojď to. Jo? No jako zatím jo?